Vítám vás ve svém chrámu Savitrí. Cože vlastně tantra je? Tantra je krásné, úžasné, starodávné indické učení, které vychází z poznatku, že vše jedno jest, že lidské tělo lidské bytosti se skládá z fyzického těla, z emočního těla, z duše, z psychiky a že je propojené s tím, co nás přesahuje, s vyšším já, s duchem. Staří tantričtí mistři již před 5, 6, 7 tisíci lety přišli na to, a to pomocí meditace, že jsme součástí celku. Tantra vnímá člověka jako součást tohoto všeho, jako součást nekonečného víření, nekonečné proměny, tvořivé energie. A já a vy jako lidské bytosti v sobě máme tu součást tvořivé energie, která se projevuje jako lidská sexualita. Díky pudu, sexuálnímu rozmnožovacímu pudu, my přicházíme vlastně na svět. Vzniká nový život. Jak se to vlastně stalo v mém životě, že jsem začala vnímat tantru a že ji žiju? Stalo se to tím způsobem, že jsem už jako dítě vnímala svoji sexualitu. Vnímala jsem právě to spojení s přírodou. Vnímala jsem věci, které nikdo jiný nevnímal v mém okolí. Šel čas, já jsem možná na tyhle ty své věmy zapomněla. Zamilovala jsem se, stala jsem se maminkou, založila jsem rodinu a žila jsem běžný, spokojený, standardní život. Jenom tu a tam probublávalo, co si vždyť tady může být něco víc, já můžu víc, mám krásné děti, spokojené manželství, starám se o zahrádku, buduju si kariéru, ale ta vůně neznámého a dálek, nějaké dobrodružství, které mám v sobě, co to je, co s tím budu dělat, jak můžu pracovat s tím, že cítím energii ve svých dlaních. Přišel čas, kdy jsem se rozhodla, že půjdu pátrat, že se vydám na cestu a dostala jsem se k reiki. Rozhodla jsem se, že půjdu nejdál, kam mě reiki dovede. 3 roky jsem se věnovala, stala jsem se mistrem reiki. Přišel čas, kdy tahle práce na sobě, osobní růst a meditace přestaly být slučitelné s mojí profesí, s profesí manažera. Protože se stalo to, že jsem se zjemnila, otevřelo se mi srdíčko, začala jsem cítit mnohem víc lásky, svobody a už mi bylo zatěžko být součástí přesně daného systému a dodržovat pravidla, s kterými třeba ne vždycky jsem byla ztotožněná. Odjela jsem na nějakou dobu do Indie. Setkání s úplně jinou kulturou, s kolébkou tantry, pro mě bylo přelomové, transformační. Získala jsem tam zasvěcení do energie bohyně Savitrí, to je indická bohyně moudrosti. A shodou okolností se to stalo v chrámu bohyně Savitrí na moje narozeniny a v době, kdy vlastně se oslavoval svátek té bohyně Savitrí v Puškaru v Indii. Rozhodla jsem se, že půjdu do 2letého mistrovského individuálního tréninku v meditačním centru Lažánky a že mým tréninkem bude tantra. V té době jsem prošla i výukou tantrické masáže od mého mistra
šunyama a velmi brzo jsem tantrické masáže začala praktikovat, protože to bylo něco, co prostě jsem věděla a znala, byl to můj talent. V Brně jsem si otevřela malý prostor, kde jsem masírovala a další krok byla vlastně cesta do Bratislavy, kdy klienti z Bratislavy nebo ze Slovenska, kteří za mnou jezdili do Brna, mě seznámili s tím, že tady v Bratislavě není tantrická masáž na té úrovni, jakou dělám já, a že by stálo za to, abych tantru přivedla do Bratislavy. Takže jsem v Bratislavě, dělám tantrické masáže a přináším lidem toto poznání tantry ve formě, která je pro ně snesitelná, stravitelná a přínosná. Je zvláštní, kolik lidí se mě ptá, jestli mě mamka tu tantru učí nějakým způsobem, a já se jim vždycky strašně zasměju, protože si nedokážu představit, že by mě to ta mamka přímo učila. Předávat tu sexuální energii, pracovat v tom vzrušení, to prostě nejde. To jsme nepřekonali ještě tohleto spolu, ale rozhodně si s ní o těch věcech můžu povídat, což mě velmi kultivuje v tom mém poznávání jak celého světa, tak i té sexuální stránky. V začátku to bylo vážně těžké a zvláštní, když mamka přešla na tu svoji cestu, protože první krok vlastně byl to, že se naši rozvedli. Já jsem mamku nenáviděla strašně moc a když si na to teď vzpomenu, tak nechápu, jak jsem to mohla uníst jako ta malá holčička. A teď už vlastně vím, že i ta bolest do toho života patří a i ta nenávist může přerůst něco krásnějšího, láskyplného. A teď spolu máme naprosto úžasný vztah. Můžeme si povídat úplně o čemkoliv. Ovšem, radujeme se spolu, smějeme se, pláčeme spolu, hodně jsme si toho spolu naplakali. A je to úžasný mít takovouhle mamku. Jaký je postup tantra masáže Savitrí? Tantra masáž Savitrí začíná rituálem uctění sexuální tvůrčí energie v těle klienta. Následuje skrz dlaně kněžky propojení na energii vyššího já. Potom harmonizace čaker, následně exit, masáž smetení nánosů energií, které se klient přináší zvenku ze svého běžného života a fungování k nám do chrámu Savitrí. Následuje reflexní masáž chodidel, hluboká uvolňující masáž svalů, kloubů, celého těla. Je vše je proložené obejmutím srdce, od srdce masérky k srdci klienta. Následuje jemná aurická masáž, zatím bez oleje. Po aurické masáži ošetření pokračuje olejovou masáží. Při olejové masáži již narůstá sexuální energie klienta, která se speciálními postupy tantrickými rozvádí do celého uvolněného a připraveného těla klienta. Na závěr tantrické masáže věnuje tantrická kněžka cílenou pozornost masáži oblasti pohlavních orgánů jóny, vagíny nebo lingamu, penisu. Masáž probíhá do nejmenších detailů, také speciálním tantrickým postupem. Pokud bych popisovala masáž u muže, postup je takový, že mužský penis dovede tantrická kněžka do co nejvyššího stavu vzrušení a potom pomocí velkého tahu, specifického dechu a specifických pohybů tuto energii rozvede do celého uvolněného těla klienta. Tantra masáž ženské jóny, vagíny začíná na vnějších
vnútorných částech vagíny. Postupuje se od velkých stytkých pysků po malé stytké pysky přes klitoris. U některých žen masáž u masáže klitorisu končí. Masáž probíhá tak, aby v ženě pomalu, postupně narůstalo vzrušení. Beze spěchu. Lehce. Aby byla svobodná a necítila žádný tlak na výkon. Potom může docházet k tomu, že orgasmus v těle ženy přichází sám, bez úsilí, protože je tam svoboda. A toto vzrušení postupně narůstá a opadá. Je to jako vlny. Vlny, které přicházejí a odcházejí a mohou se navyšovat a pokračovat. Pokud si žena přeje masáž jóny prsty ve vagíně, postupuje se tím způsobem, že opět se nespěchá pomaličku. Tantrická kněžka je vlastně průvodkyně procesu toho, co žádá jóny. Já bych si dovolila ten popis tady teď ukončit, protože je to specifické a je to hluboké ženské tajemství. Jak jsem se cítil jako modelem při masáži, tak v první řadě tam byl určitě ohromný rozdíl v tom, že ke mně byl vzkazováno určitá úcta a respekt jak k mému tělu, tak k duši, velký rozdíl oproti běžným masážím. A taky to nebylo tak fyzicky náročné, že tam nešlo jen o to mechanické drhnutí těla, povolování svalů, ale i určitou formu předávání energie, která byla cítit hlavně skrz ruce, ale skrz celé tělo. Ruce byly jak studené, tak najednou se neuvěřitelně rychle zahřály, dotyky byly cítit ještě dříve, než dopadly. A určitě to byla velice pozitivní zkušenost pro mě tohle. Sexualita je motor lidského těla. Tantra tento motor kultivuje, harmonizuje a vylaďuje a díky tomu může celá lidská bytost rozkvést ve všech aspektech svého života a stát se vonavou růží, která je zde pro radost a lásku.